dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji, uctivě. Čeká nás katastrofa, to referendum ČSSD. Tím si zaplevelíme život, média, všechno. 3 neděle to trvá, to je úplný utrpení. Teď ty titulky Bohumín je proti, Čelakovice jsou pro. To je katastrofa. Politická strana, která neví, jestli chce do vlády nebo ne, to nechme stranou, ale teď budeme 3 neděle, jak kdyby jsme měli malý volby tady, no něco hroznýho. Jako kdyby jsme z toho nebyli vždycky vyčerpaný. Ale v jedné věci je to dobrý. Takovým těm skalním a zarputilým příznivcům referenda to, myslím, výborně ukazuje, jak referendum se na mnoho věcí výrazně nehodí. Druhá věc, ta už se mě týká osobně. Asi víte, že v Británii byla velká svatba. Princ Harry si bral nevěstu, nebo svoji paní tedy. A mě nepozvali. Jsem se díval do spamu, jestli to tam nezaučelo. Nepozvali. A jako ani mě nekontaktovali, jestli se mi to hodí nebo ne. Kluny tam byl. A já bych se rád tak jako česky zeptal, a proč Kluny jo a já ne? Jako je hezčí, jo. Jak pro koho? To je věc osobního vkusu. A koho zvali teda z Česka? No, byla tam Tereza Maxová, nebo... Ale tak pak čtu, že Kluny tančil, já bych taky tančil. Já se s tím počítal. A měl hadry od Bandyho připravený, všecko. Ani ťuk. Takže ono jako odsuť pocuť. Tady furt nadáváme, ale oni jsou šmejdi všude po světě.